Červený McQueen naboural... Dobře. Ryan měl McQueena BRZ. No jasně, to vím. Tak, no, dobrý. potom Ryan vzal a McQueena prodal. Aha. Koupil ho od něho Greňa. To je, já nevím, já si to nepamatuji. Greňa měl Civica, mám pocit? Jo, Civica 6. Měl Civica 6, no. Jednou si ho mohl vidět. Jednou si ho mohl vidět. Jednou jedinkrát v životě. Na těch oranžových kolech. To je asi jedno. Prostě měl Jak Civica. jsme byli na golfu? Ano. Jo. Jo, vím, no. No dobrý, asi si vybavu, takový týpek se světlýma vlasama. Hrozně teplo. Jo. Ty vole, proč mě furt zabijej? Já už jsem dneska asi... No, když podle mě možná je to karma, to je... Počkej, já si vezmu bazuku. Tak. To je halus jako... Ne! Já ho neviděl, Co dělá? Já jsem říkal do země, jakože víš, naklopenou halinu dolů. Do pytle. Tak jo. Čumím na mapu a nic nevím. Je tady na šutru. No, někde takhle. Mám ho. Jo, to byl Dan. Já ani nemám granátome. Tak jo. Jsi mě zabil? Skoro. Tak ty když tam pokládáš všude skurvený téštěvky. Do píči. Ale dobře ti tak. Jo. Já to jsou jenom průzkumy. Počkej, a ta druhá nevypadá úplně v dobrý kondici. Děláš bimbo! Bimbo? Tak je. Do píči. Až tak vlastně rozbila, jo? Píči tě rozbila? Blbý. Kdo tady dopad teďka do... Umřel? Já. Co prdele, vole, Taky. co děláš? Jo. Ne. Proč? Já jsem musím. Já tě opravím. Opravuju tě. Teď zkusím opravit já. Jak to nefunguje, Bimbo? Nefunguje nám to opravování. Teď je providěl. A změnilo to jí názor na tebe? Ne, vůbec ne. Máš podle křivého nosu. Já jsem takový idiot. Proč to děláš? Já už opravuju loď. Mě týpek zabije minometem. A jde do prdele. Ale jsem dostal tu loď. To není fér. Tyvo, to není fér. Myslím, že jsem píčus. V životě mi píčus neřekl. Nikdo nemůže být 100% píčus.
Bacha. Jo. Bimbo, Cože? zvuk Do hlasivky. prdele ta Claymorka, cože? Do prdele Claymorka. Vyhodilo. Jo, aha, tak už vím, za co mě to vyhodilo, za tu tvoji. Ne. Aj, Bimbo! Nazdar, tyjo, jsme se zabili navzájem. Hustý. Luky, Ano. co máš v plánu dnes po 10. až Bimbo půjde spát? Půjdeš za mnou do Juliet? A má to vůbec ještě cenu? Má, pojď za mnou do Juliet. Pojďte sem dál. A mě bouchnul. Ty vole, já jí dostal tou raketou, ty vole. Já jsem stál přímo na těch schodech, ty vole. To si děláš srandu, ty, co to bylo za den? Vláti? Mhm.